Na zítří, když jsme odletěli, byla v Palermu schůzka mafie, jak psali noviny. A pan Koštýř z Kerska, když teprve letos dočetl kmotra, řekl, už zase ve Spojených státech amerických bují ta magie. A na protest prokopl televizi, rozšlápl rádio a dobrovolně se zbláznil. Je sobota, den před zlatou nedělí. Ty malé kočenky pokašlávají, jak dámy s kaméliemi, jak violety. A přesto mi chodí pomeranč a černidlo ke každému autobusu naproti. Co kdybych přijel? Jedině ty, Kasi, máš právo mi nechodit naproti, protože jsi prožil několik měsíců v emigraci. Tam, na smetišti, u rybníka, v lese, na hrázi, mezi krysami a odpadky. Milý Kasi, v Římě jsem bydlel v hotelu Gaius Julius Caesar, v Palermu, v přepichový vile na břehu moře. Šlechtic postavil na ostrově Targa Florio i automobilovou závodní dráhu a vyráběl slavný sladký likér Marsaju. Tady jsem bydlel v přepichu. Ostatně tady se ubytovávali slavní umělci a politici. Měl jsem v pokoji, kromě vyhlídky na moře a architektonické zahrady, i svoji ledničku. A tak jsem pil finskou vodinku a k tomu jsem se těšil, až budu zase s tebou a kočenkami v Kersku. Dali jsme si v Hradišťku závazek, že do jedné hodiny bude po volbách. A tak já, jako člen místního národního výboru, jsem šel s ním, s volebním komisařem, který kdysi měl drogerii a nešla mu, pak se stal komunistou. Došli jsme na parcelu mezi lesy, v zahradě byly ovocné stromy a zrály třešně, napoleonky, chrupky. A komisař nesl jako misál volební škatuli od bot, volební urnu. A tam uprostřed zahrady byl žebřík a v koruně napoleonky stála macatá Věra v šortkách a trhala chrupky. A žebřík se honkal a my jsme stáli dole, pod korunou obsypanou třešněmi. A nahoře zářila ohromná, krásná prdel. Nic víc než prdel Věrušky. A na špricli žebříku zavěšený na háku košík a buclaté ruce trhaly z větví a do košíku ukládaly třešně. Sakra! Zvolal volební komisař. Seš děvčico poslední? A vztahoval vzhůru škatuli. Sestup a hoď sem svůj hlas. A z koruny přezrálých třešní napoleonek se Kasi ozval dunivý hlas mladé ženy. Jděte do prdele s volbama, je to stejně na hovno. A komisař si dal dlaně do trouby a volal vzhůru. Co to děvčico? Co to říkáš? Co si roháš? Demokratický volby? A ty takhle? Pojď dolů a vol, nebo nedostaneš na Ježíška věrnostní přídavek. Já jsem vzhlížel zálibně na ohromnou krásnou prdel ve výši 5 metrů na honkajícím se žebříku a bylo mi, jako by mi někdo mazal sádlem prsa.
Tak krásný byl hlas mladé ženy z hůry. Strčte si do prdele i ten věrnostní přídavek. Vždyť nic nezměníte, pořád jen perete držkou. A komisář opět stulil dlaně do trouby a volal vzhůru. Cože? Že se nic nemění? Bude zase boží tělo v Nymburce. A i komunisté mají přístup. A nejen boží tělo, ale i bude zase svátek na nebe vstoupení Panny Marie. A zhora duněl a volal hlas mladé ženy, dál trhající třešně. To kecáte jako vždycky, nic se nezmění. A tak Hostinský, když nás viděl, tak odnášel ty skleněné slánky. A na to jsem si kasí vzpomenul u Tygra. A tak jsem si olizoval prst v soli a pepři. Mladá dáma sepisovala jídelníček na svoji svatbu. Hosté se courali na toaletu. Pingl v zeleným jako starokonický dudák nosil řízky nebo bifteky v bramboráku. A kasí báco. A vletěla sem rozčlená metráková Lucie, brejl jako dva jogurty a začala hulákat. A já, abych ji stišil, povídám, jak jste se vyspala, slečno Lucie? A odpověděl jsem rychle za ní, jak vidím, slečno, vstávala jste zadkem hore? A slečna Lucie si zastrčela brýle prstem ke kořeni nosu. Ta drzost, pane Hrabale, ta hanba. Pěknou republiku vyrobila ta sametová revoluce, jen co je pravda. Vedoucím nevyvlekla a pak vyrazila od jelínku jen proto, že jsem v lokále nabídla všem hostům, že jim zadarmo vykouřím ocas. Zadarmo! To je hrubé porušení ústavy. A vy, pane Hrabal, sepíšeme spolu žalobu a vy osobně ji odnesete na ústavní soud. A co ještě? Za tu moji charitativní nabídku vedoucí mi odmítla načepovat pivo. Co pak může být něco humánnějšího než tomu, kdo chce vykouřit paťáka? Noviny jsou toho plný. V Dnešku neboli Mladé frontě se doporučuje mladým lidem před svatbou nejen fellatio. Kasí, ty můj habešánku, mouřenine, právě jsem v televizi slyšel Glenn Millera a Moonlight Serenade a Glenn Miller i Saint-Exupéry jako vojáci spadli někde do moře rovnou do srdce Mondscheine sonáty Beethovena. Napadly mi verše ze stébel trávy. Řeknu ti, kasí jen začátek. I Walt, I Whitman, I Cosmos, I Manhattan, Sun, tak nějak, no. Raději ti řeknu něco z mého, Serioži. Večery měsíčné, večery syné, byl jsem kdys mlád a vše bylo jiné. Ustydlo srdce, odkvetly oči. Syné mé štěstí, měsíčné noci. Rosie, krajino moje asijacká. Je tyranský mráz a nad Kerským lesem září měsíc jak střep žluté láhve od borovičky. Kasí, básníci Malého prince a Moonlight Serenade spadly s letadly do moře věčnosti. Serioža Jesenin, dávno před nimi, se v Petrohradě v hotelu Angleterre na lustru oběsil a rychle zastřelil. Jsou teď s ostatními lirickými i tragickými básníky na byt
a stravu u archandělů na nebesích. V televizi teď začala hrát Česká filharmonie Mou vlast. Když jsem ji doposlouchal, uslyšel jsem ji vlastně poprvé. Poprvé jsem pochopil to, co do mé vlasti Smetana uložil, co do ní dal. Dobrou noc, Kasi, dobrou noc. A dobrý den, Česká republiko. Dobrý den. Venku je krutý mráz. A já se modlím, aby sen Jakuba Demla o velkém bílém medvědovi byl pouhým bílým snem. Abych s vámi, mý bližní, abych s vámi si pohovořil, vás očima pohladil. Když vystupují dveřmi autobusu, ty dveře jsou bránou mých lesních nebes. Vidím dneska ve fénovém vichru se zmítající kmeny borovic a bříz. Slyším ten symfonický fén, jak duje. A vidím, jak mi ten nebeský chór kočenek jde naproti. Jak vítr je div neunáší. Jak si lehají na záda, dívají se na mne vzhůru očima. Napočítal jsem jich, Kasi, 14. Ty jsi 15. Jdeš poslední, protože jsi byl čtvrt roku v exilu, v emigraci. Tam, na poušti, v lese, na smeťáku, kde je dům a močál, který se jmenuje Na hrázi věčnosti. Kasi, když vystoupím dveřmi autobusu, všechno, co vidím, prach a bláto, kameny a pohozené papíry a hadříky, všechno má pro mne cenu zlata. Moje zelenobílá branka je pro mne brána do nebes. Sem tam pobíhají kočenky a kocourci, ta skotačící a hrající si zvířátka, jak mi to učil stříbrnoústý mystik a metafyzický básník Thomas Trahern. Jsou pro mne sem a tam se pohybující drahokamy. Mají takovou radost, že nepobíhají, ale poletují parcelou a listím a odbíhají a opět se vracejí. A já, jak mi to řekl Thomas Trahern, nechci ani vědět, že se narodili, že jednou umřou. Pro mne, Kasi, ty moje kočenky jsou sem a tam ve fénovém větru unášená a opět přibíhající pážata ve světlých punčocháčích, číšníci, ve francouzském bílém piké roznášející slavnostní přípitky. A nakonec je tady ten, který mne má rád nejvíce. Pomeranč. Ten ale, který se nikdy nenechal ode mne pohladit. A Kasi, já jsem zasažen. Pane Přeučil, to místo můžeme ze scénáře škrtnout. A co dál? A potom ta hrůza, já se to bojím domyslet, jak nožem otevřou urnu a že maminka měla ráda kedlubny, tak posypou na zahrádce záhon kedluben popelem maminky a v den matek to hrajete. To jste laureát ceny Klementa Gottwalda?
Pak to je pravda, povídám, i mě to místo pobuřuje. Pane přeučile, můžeme to škrtnout ve jménu všech maminek a matek. A co ty, Mírku, máš proti textu? A Miroslav Miller povídá, Bohuši, trošku vědy tam chybí. Šéf tam naříká, Hanťo, vždyť ty mi meleš ještě za mýho života, to mi tak zbědovaný přirození. No, to je silný kafe. Vždyť kdyby nebylo pěkný, urostly přirození, nebyly by ani papežové, ani první tajemnici. A já Kasí povídám, Mirku, tak i to můžeme škrtnout. Zrovna tak, jako celá ta závěrečná scéna s obrem básníkem se může dát pryč. Ať to skončí tím, že Hanťa se spresuje, bude to dramatický konec, tak jako Antigona, tak jako Káťa Kabanová. Totiž v mých textech se může škrtat ad libidum. To už mi říkal Milan Kundera v Parízu. Hele, ty můžeš být v Praze. V tvých rukopisech se můžeš škrtat. A vždycky tam zůstane něco, co směřuje k podstatě. Ale já... Mně stačí škrtnout dva nápady a text se mi zhroutí. A Mirek Miller zajásal. To je Bohuš ono. My jsme sem přišli jen proto, abychom divadlu pomohli. My přece nestojíme básníkovi na jeho útlem hrdle a nenasloucháme, zdali upřímně chroptí. Nikdy ne. Čtvrté oddělení je proto, aby podle Baudelaire střežilo podstatu a tvar poezie. A já povídám, hele, Mírku, máš pravdu. Ne nadarmo si jako student psal básně do studentského časopisu. A teď, ruku na srdce, píšeš už druhý román. A já neváhám říct, blbče, co bych za to dal, abych byl stížen tou love story tak jako ty. Tak jste se předváděli 3 dny. Ona před tebou a ty na vzdálenost za ní. Na vzdálenost, jako jedno auto roztahuje druhé. 3 dny v tom sypání se zlatého deště mrznoucího mrholení. Prcali a nevařili. A to je vrchol i lidského žití. Jedině tak mohou být krásná koťátka. A krásní lidé. Protože i Goethe raději prcal, než psal ty básničky. A když tak jen jako pochvalná uznání hraběnkám a měšťanským dcerkám, jako poděkování, jak krásně a lidsky si zaprcel. Všech! Ovšem, Kasí, a ty to víš, je tady zima taková, že i já malomyslním, a kdybych neměl před sebou vizi zlatého opojení, tak by si zoufal. Ale vy to tam vydržíte. Tak já taky. Je to tady souostrový gulag. Spím oblečený a nad ránem v 2:30 vstávám, přikládám dříví, klouby mi váznou, jako bych byl auto, který musí soused roztáhnout jiným autem, které ještě jede. Malomyslním, ale když to vydržíte venku vy, tak co bych to nevydržel já, když vidím v televíz, že to vydrží i občané v Haliči a v Bosně a tak. Aspoň jsem Kasí s nimi solidární.
Houby pomůže, že mám vypitou už láhev finské voděnky. Houby mi pomůže to, že seš zamilovaný do kočenky, která kurvička tím, že jí příroda řekla, aby měla v máji koťata, že musí prcat už nejpozději v začátku února. Spím oblečený, když se jdu vychcat, tak čiju předčasně. A tak, když se rozepnu, už se zase zapnu, protože už jsem se pochcel. Ostatně kasy, ruku na srdce. Rytíři, když v tom brnění byli natažení, tak do brnění za ty 3 dny se i posrali. A byli to rytíři, kteří táhli osvobodit místa, kde se narodil Kristus Pán. Od nezna bohů, zrovna tak jako já v té kerské rekreaci, ze soboty na neděli se musím někdy i pochcat na solidaritu s vámi, kteří jste tam venku na studený odchov. Ale, kasi. Tak Antoine Artaud, ten, který se zastřelil v Grand Hotelu v Nantes na počest Vincenta van Gogha, aby oba nastoupili do vlaku ke hvězdám a tak konečně dosáhli nekonečna. PS, milá Dubenko, milý Kasi, je konec žebrácké opery? Je konec žebrácké opery. Ať vzlétá a žije kerské polesí, je mi zima. Peřina je studená, spím oblečený. Ale ať vzlétá naše panství Ango. Spím dneska oblečený, ale kdo zahřeje moje kočenky, kdo zahřeje nešťastníky tam, kde nemají ani kamna, kde nemají ani slov. Spím oblečený, obul jsem si do postele džínskové střevíce, ale jak je na světě v tom mraze jinde? Žebrácká opera neskončila a neskončí. Dubenko a Kasi, modlete se tak jako já za ty druhé tam jinde. Kersko, jsou 4 hodiny a několik minut nad ránem. Je úterý, den po modrým pondělí a je mi smutno. Lekám se. Kindertotten, Lieder von Gustav Mahler. Herbert von Karajan. A jedni už stojí na prahu zeleného rotujícího tunelu. A pak už jen ten, který stojí na samém okraji prudkého světla. A tak Bosch a Moody na sebe navazují tak, jako by věděli, že Edgar Allan Poe napsal Havrana. Báseň, která končí a Havran krák už nikdy krát, protože všichni budeme nakonec vsrknuti do prudkého slunečního světla zeleným tunelem. A symbol, jeden ze symbolů Hieronyma Bosche, je i havran. Symbol z knihy Ars Magna Raymonda Lulla. Symbol havrana,
který pro mystiku znamenal nedůvěřivost, pro čarodějnice Legesian nuri parle diable diffuse doctrine a pro alchymii Cassi la nigredo znamenal Havran počátečná vření a var, ve kterém se rodí androgynní člověk, hlava Havrana ve spojení síry a rtuti. Tolik Cassi je v indexu symbolů Hieronyma Bosche. A protože z těch věd jsem zdivočel, tak jedině ty tomu všemu můžeš porozumět, protože jsi černý kocour, který tak rád se dává na rameni vykladaček karet a věštkyni lidských osudů. A Havran Krák už nikdy krát. Kersko, 7. března 93. Oknem vidím, jak po diagonále nebe těžce letí Havrani. Povídám si, ach ty osudové minuty a vteřinky možnosti možného. A tak už zase jezdím kolik dní do Kerska. Kočičky vedené pomerančem, hedvábným vichrem mídou naproti. Fénové vání ne a neustává už 14 dní. Neustává slunce, šílí a já z něj taky už ani nejím. A když, tak v bufáčku polívku, po které se dávím. A dál, když rozdám to, co jsem kočenkám koupil, vždycky kousek masa, dám na míšeňský talířek a kladu jej na schody do chladna. Co kdyby Cassius přišel? A navíc navštívila mi sousedka až od štulíků, že na její parcele je do oka na zajíce uškrcený černý kocour. Nebude to můj Cassius? A já jsem neměl odvahu vidět černého mrtvého kocoura v drátěném oku. To raději bych si přál, aby Cassius dopadl tak, jako jsem viděl v Drážďanech obraz Rembrandtův. Mořský orel unáší Ganyméda, aby Cassia odneslo ohromné káně. Večerníčky pro Cassia. Četl Oldřich Kaiser. Hudba a zvuk Zdeněk Berry Beran. Producent Filip Mareš. Režie David Urban. Vyrobila FM Production 2023.